Kéž byste porozprávěl v hodně žďáru výročí UNESCO, výsadbě památného buku, stromečků a dalších věcí, co vlastně chystáte? Tak, co se týče 300 let zelené hory, o tom bude hovořit paní místostarostka, to by mě hanba fackovala, kdyby jí to téma vzalo, věříte? Dobře, tak vyloženě... Já žďáru nám taky paní místostarostka řekne. A tak, co se týče památného buku, tak my jsme ve spojení s jednou nadací, která nabízí městům, že vypěstoval nějaký jako potomky památných stromů, sazeničky, a takže nás oslovili, jestli by se měli zájem, tak zatím je to ve fázi, kdy kolegové, kteří mají na starosti zeleň, takže by vytipovali nějakou lokalitu. Takže až to bude zmašlík takzvaně, tak to rádi tady uvedeme, ale je to rozpracované. A tak jako, že bychom probrali váš poslední dobrý skutek, snad jste se osobně zasadil o to, že tady v Zaseračce města se budou učit ukrajinští uprchlíci česky, tady to ne, můžete potvrdit? Ve čtvrtým. A jo, tak opatrovejš. A že to bylo nějak s vaším přičiněním osobním? No tak... Souhlasil jsem s tím, aby to bylo na půdě městského úřadu, kde ty prostory vhodné jsou. Zadarmo. Je to zadarmo, tak to organizuje krajský instituci. Správa o uprchlických zařízení. Ne, to je Integrační centrum pro kraj Vysočina. Integrační centrum pro kraj Vysočina. Takže to jsou určitě kolegiální výpomoc. A kolik Ukrajinců se tak zhruba naučí česky na úřadě? No to nevím. Nevím, jaký je teďka aktuální zájem. Velký. Na aktivu učíme 15 lidí. No a tady to má být zhruba stejně. Pane Marši, ještě jednu důležitou věc. Ano. A ta už ale je stará. Ano. Protože ve spolupráci s Charitou pan starosta vyklidil garáž a umožnil tam humanitární sbírku. To je jaký důležitý. Cože? To samozřejmě. A to jste nemohli říct, abych si přišel vychodit pana starostu, jak... Vy nás neposloucháte, tohle už jsem já dokonce říkali. No dobře, ale fotodokumentaci tohle chtělo. A já řeši, to jsou takové jako drobné věci, ale myslím, že důležité je, když se pomáhá, nemusí se kolem toho dělat úmrtné. No jo, ale pak nikdo neví o tom, že pomáháte a že konáte dobro. To dělá tisíce lidí a nikdo si na tom triku nemůže. No ale budou volby, tam to voliči sečtou a vyloženě ohodnotí to. Já si zakládám na jiných věcech, než na uvolení garáže. A na jakých? No třeba, že za 4 roky se tady udělá kus práce a město se posunulo, tak to třeba lidé nějak zváží a ocení, nebo nikoli. No to jo, ta průmyslová zóna, to je jedno velký budování. Vždycky je důležitý si uvědomovat dočasnost té funkce. Ano. To vás tak jako drží při zemi a máte... Ale chystáte se kandidovat, jo? Jako není... Chystám se, mě práce naplní a baví, vidím zde jako to naplnění... Pracovat pro místo, kde žijete, tak to je určitě jako naplňující. Čili dočasnost bude pokračovat, voliči zhodnotí, vyberou? Nemám rukou já, ale vždycky hodnotí voliči. Hlejte, a jak hodnotíte ten model, kdy školství řídí jako pověřený zastupitel, jakoby nečlen rady, tohle to jako se osvědčuje, bude to i v budoucnu, nebo je to jakoby nouzové řešení? Tak to bylo řešení, protože... Že byl rok do voleb a ono pochopit a jaksi nasát tu agendu školství, ono to taky nějaký měsíc trvá. Takže spíš z důvodu jako kontinuity a zachování takové jako říci. Aby stylu řízení? Šla prostě od ruky a nepřišel najednou nový člověk? Nový člověk, který se to bude dlouho učit. Tak jsme zvolili tenhle model, ale pochopitelně, pokud bude nové volební období, tak pak si myslím, že tenhle model se už nahradit jako prací
člena rady, respektive toho místostarosty konkrétní, který to bude mít v gesci. No ale to znamená, že by pan senátor musel tím pádem kandidovat jako zastupitel, jestli bude chtít ty práci pokračovat. To ukáže podzim. A ve stanu, kdy budou volby, kdy se postavíte do čela, už víte termín primárek stranických? Jakoby v hnutí stán, jako čili kdy budete mít vy jakoby volbu lídra? Máme takový poměrně neformální fungování, takže... A už má někdo zájem kromě vás být lídrem? Že se budeme interně bavit. Vítám vás na tiskové konferenci s datem 27. dubna. Upozorňuji jako vždycky, že v tuhle chvíli spouštím nahrávání streamu, abychom mohli poskytnout zvukový záznam z tiskové konference. Vítám tady vedení města pana starostu Martina Berkuse, paní místostarostku Ludmilu Předníčkovou, pana místostarostu Rostislava Dvořáka. Dobrý den. A hosty dnešní tiskové konference je ředitelka polikliniky Ilona Kumínková. A paní Jana Rudelová ze střední školy obchodní a služeb ve Žďáře nad Sázavou. Vítám i vás novináře, ať už online nebo offline. Poprosím pana starostu o první bod, a to je rekapitulace k hackerskému útoku. Dobře, jenom rychlé telegrafické aktuální informace. Tak, co se týče všech systémů, tak vlastně ty už dneska fungují s výjimkou jednoho, to je systém usnesení, který slouží jako interní systém pro podávání materiálu rady a zastupitelstva, takže to je zatím ještě systém, který ve spojení teda ve spolupráci se společností Marves, která ten software poskytuje, tak se řeší. Zatím teda nelze pořád odhadnout finanční dopady toho hackerského útoku. Respektive nás kontaktovala Národní centrála pro organizovaný zločin, kdy jsme s nimi informativně konzultovali, zda ten útok na městský úřad ve Žďáře nad Sázavou lze spojovat s útoky z minulého týdne, kdy byly postiženy České dráhy, letiště a další velké organizace a instituce. Takže pravděpodobně to vypadá, že nikoliv, ale ještě to konstatování není finální. Co se týče NÚKIBu, tak tam jsme ten stav nahlásili, došlo k nějaké e-mailové komunikaci, vyžádali si nějaké informace. Také jsme komunikovali s Úřadem pro ochranu osobních údajů, kde jsme informovali teda o tom, že bylo porušena dostupnost osobních údajů, nicméně nebyla prolomena důvěrnost ani integrita těch osobních údajů, žádné nebyly zcizeny, pouze byly nedostupné. Takže to jsou aktuální informace, pokud bude zase něco nového, tak samozřejmě dáme vědět. Pane Forsto, je možné říci, kolik osob se podílelo jakoby na záchraně nebo obnově toho systému, protože čekalo se obecně, že to bude obnoveno v pondělí. Pondělí bylo celý den zavřeno, čili kolik lidí mělo práci v tímto opravit a uvést do původního stavu? Bylo to 5 až 6 lidí. Vlastně my ajťáci ze společnosti SAT. Víte, že SAT je městská společnost. My jsme zde udělali v minulosti na podzim organizační změnu, kdy jsme vlastně ty naše ajťáky přesunuli pod SAT. Pod SATu outsourcujeme IT služby. Ten důvod byl mimo jiné ten, a ukázalo se to jako velice prozíravý a chytrý krok, že jsme posílili robustnost toho týmu,
Víte, že SAP má divizi IT služeb, je to svým způsobem technologická firma, mají velice erudované lidi, odborníky a ve spojení právě zase s lidmi z úřadů, kteří znají ty interní systémy, tak se podařilo vytvořit velice dobrý fungující IT tým. Takže i díky tomuhle, tak si myslím, že náprava proběhla nebo probíhá velice rychle a efektivně, no, protože na ní pracuje více lidí a zkušených erudovaných lidí. A celkově kolik hodin byly systémy, řekněme, mimo provoz, nebo jak dlouhé bylo to vyřazení, kdy se to podařilo teda definitivně zprovoznit a jde to vyjádřit v hodinách? No, jde to vyjádřit v hodinách tak odhadem. Ono totiž každý ten systém z části fungoval, ale bylo by velice složité a ne úplně asi šťastné, jak komunikovat veřejnosti. Tohle jde, tohle nejde. Takže i jsme dali prostor právě ajťákům, aby v klidu pracovali na té obnově systému. Takže když si to vezmeme, nefungovala neděle, nefungovalo pondělí, řekněme, takže část úterý, takže dejme tomu nějakých 60 hodin, řekněme. No tak včetně neděle. My jsme měli velký štěstí, ještě dokudy pana starostu, že nás vlastně městská policie na to upozornila okamžitě. V sobotu večer, protože oni jsou napojeni na metropolis, který taky přestal fungovat a tím pádem se rozjela ta akce a kluci už celou neděli tady pracovali na obnově systému. Poslední začaly fungovat pokladní systémy. Ty byly nejvíc jako asi postihli. Já jenom se omluvím tady za tiskové. Bohužel mám tady nějaký technický problém s reproduktorem, tak poprosím vás novináři, kteří jste online na streamu, abyste své případné dotazy psali do chatu, já je tady přetlumočím, omluvám ještě jednou. Teď teda ještě mimo program, který jsem vám posílala, tak zařadíme včerejší předání mezinárodního ocenění Fairtradeové město, které si převzal Žďár, a Fairtradeová škola, které si převzala Žďárská obchodní škola, když zástupkyně Jana Rudalová tady u nás je dneska hostem, prosím. Jo, dobře, v minulosti jsme o té naší Fairtradeové iniciativě a aktivitách informovali, včera jsme oficiálně převzali jako 14. město v České republice vlastně titul Fairtradeového města. Jenom ve stručnosti ozřejmím, o co jde. Fairtrade je vlastně mezinárodní iniciativa, která se snaží přes spotřebu a různé aktivity zajistit to, že převážně lidé ze třetího světa, kteří produkují a prodávají komodity, jako je káva, kakao, bavlna, rýže, čaj a další, takže jsou za tu svoji práci a za ty komodity férově odměňováni. Já si myslím, že nejlépe ten svět, kdy my si tady v jakémsi relativním luxusu a bohatství kupujeme levnou čokoládu, odráží 20-minutový český dokument ve stínu kakaovníku, ten je volně dostupný na i vysílání České televize, má asi 20 minut, ale poměrně, řeknu surově a naturalisticky, opisuje, že ta levná čokoláda, káva, kterou zde mnohdy spotřebováváme, že jsou za ní, že je za ní dětská práce, že je za tím práce lidí, kteří žijí v nuzných podmínkách, a to jen proto, že ty velké nadnárodní společnosti tlačí na to, aby ty komodity byly co nejlevnější, ale ztrácí se z toho jakákoliv etika etika nákupu a nějaké společenské zodpovědnosti.
A Fairtrade tohle systémově nějak se snaží řešit a podněcovat to řešení. Na světě je asi 1600 měst ve 26 zemích světa, které se té etické a společensky zodpovědné spotřebě hlásí, takže tady pan novinář Mareš, který pije kávu, tak to je přesně ta fairtradeová káva, kterou úřad nakupuje. Obecně, aby jsme se stali fairtradeovým městem, tak jsme museli splnit 5 kritérií, vytvořit řídící skupinu, která systematicky ten fairtrade ve městě podporuje, mít jako město oficiální podporu fairtrade ve strategických dokumentech, v místních obchodech a kavárnách, což samozřejmě my neovlivníme, jsou dostupné fairtradeové produkty, je dobře, že jak ty velké řetězce, tak různé malé kavárničky, obchůdky, tak dneska ty produkty nabízejí. Dále, že místní organizace podporují fairtrade, za to obrovské poděkování patří právě obchodní škole a paní Rubělová komentuje aktivity, které obchůdka dělá, které mohou být velmi dobrým příkladem i ostatním. No a potom se snažíme v místních médiích o těch aktivitách, jako je třeba férová snídaně a tak dále, aktivně a systematicky pravidelně informujeme. Takže já jsem velice rád, že se podařilo i v rámci městského úřadu dát dohromady tým lidí, kteří se k této myšlence hlásí. Myslím si, že zavedení, že to je přesně takový ten symbol, kdy jasně říkáme, že chceme v tomhle být etičtí, chceme být společensky zodpovědní, chceme veřejně deklarovat, že každý se může nad svojí spotřebou a tím relativním bohatstvím, ve kterým žijeme, zamyslet a pomoci lidem, kteří žijí v neskutečně nesrovnatelných různých podmínkách oproti nám. Takže jsem rád, že jako 14. město v České republice jsme oficiálně tento titul získali. K podpoře Fairtrade se nadále hlásíme a budeme se naopak snažit ještě ty aktivity více podporovat a medializovat. Pane starosto, to je, ten titul je na furt nebo na stálo, nebo to je jenom na rok nebo na nějakou omezenou dobu? Mělo by to být na stálo. Samozřejmě já jsem se na to ptal včera zástupců organizace, jestli se může stát, že třeba město by ten titul mohlo ztratit. On říkal ze zkušenosti, že třeba některé ty aktivity v těch 5 kritériích se někdy trošku upozadí nebo naopak zvýrazní, ale že by se to stát nemělo. Zajte se, je to věc, která je, myslím si, jako společensky natolik významná, ta myšlenka, ten princip je natolik zřejmý, že si neumím představit, že někdo přijde a řekne, my se k tomu hlásit nebudeme, tak to by bylo jako řeknu kulturní a společenský barbar a člověk bez jakékoliv empatie. Dneska ten znak Fairtrade už můžete najít i v velkých obchodech. Lidl je v tom velmi jako na vysoké úrovni, Kaufland a i v květinářství. Takže za mě všechno a dáme slovo teda paní Rubelové. Já bych doplnila tuhle myšlenku. Já jsem velmi ráda, že můžeme spolupracovat s městem. My jsme tu společnou historii Fairtradeovou začali psát na podzim v roce 2019. A protože je to hlavně o spotřebě a konzumaci všech výrobků, tak nám to pandemie trošičku celé znemožnila. Takže jsme vlastně celé ty žádosti, jak města, tak školy museli podávat až po roce a půl. V každé té instituci funguje řídící skupina, která má na starosti plnění všech těch kritérií. My jako škola samozřejmě musíme zabudovat ty myšlenky fairtradeové do vzdělávacích programů, takže studenti se s nimi v průběhu roku ve všech předmětech
seznamují a ty prvky se tam objevují i v matematice, ve společenských vědách, v jazycích. Je to téma, které patří úplně do všech oborů vzdělání. Rovněž vaříme fairtradeovou kávu, čaj, jednou za měsíc pečeme fairtradeové zákusky. A co je důležité, a já to považuji za velmi přínosné, že celou tu věc jsme rozjeli společně a tím pádem tu důležitou aktivitu dostávat to do povědomí všech občanů města můžeme dělat společně a vzájemně se podpořit. A co nás nejblíž čeká, je vlastně férová snídaně, kterou už pan starosta zmínil, která bude 14. května na Farčatech. A je to takové komunitní setkání, úplně neformální lidí, kteří prostě téhle myšlence fandí a přinesou si sebou něco férového ke sváči a podpoří i místní producenty domácích vajíček a tak dál a prostě se sejdou, jenom tak si popovídají. Takže my se hlavně modlíme, aby bylo hezky a aby někdo nešel jenom na pouť, ale také na Farčata, na naší snídani. A potom je to hlavně na podzim výstava vždycky, která má tuhle tu osvětu šířit. Co bych já k tomu chtěla říct, je, že napříč generacemi a hlavně mladí lidé se o tuto problematiku velmi zajímají a to je dobrá zpráva. Obzvlášť v téhle době, kdy ne všem lidem se na naší planetě daří dobře a už i v naší blízkosti, si myslím, že je to důležité a pro mě jako pro pedagoga je opravdu fajn, že vidím, že ty děcka se o to zajímají. A vy jste se ptali ještě na tu dlouhodobost toho titulu, ať už fairtradeové město nebo fairtradeová škola. A to je to, co se mi na tom také líbí, je, že vy dostanete titul, ale každý rok píšete výroční zprávu a znovu opakovaně obhajujete. Tudíž dokládáte, že ty aktivity, co se za rok udělalo, co je důležité, a těch 5 bodů, o kterých mluvil pan starosta, se prostě musí plnit průběžně. Což zajišťuje udržitelnost této věci, takže jsme dnes získali. Jasně, a paní ředitelko, teď je fairtradeová snídaně a vyloženě do budoucna ty další aktivity na ten jeden rok dopředu už máte něco naplánovaného pro dalšího? Ano, celorepublikově 14. května fairtradeová snídaně, potom je v měsíci říjnu vždycky výstava na stromek, my jsme ji už měli i loni. A ta výstava na stromech znamená, že Fairtradeové centrum vydává celý soubor propagačních materiálů, které jsou velmi v přírodě, zase na Farčatech je budeme mít umístěné. A s tím se pojí celá řada aktivit s nabídkou výrobku. Myslím, že nejdůležitější je z těch aktivit, které máme, nabídnout lidem a říct, kde mohou něco takového dostat. A že to zdaleka není vůbec tak drahé, jak si myslíme. A že můžeme kupovat dobré i zdravé dobroty. Dobré. Ale nejen to, můžeme si koupit fotbalový míč, fairtradeový či cokoliv jiného. Vaříme výborný fairtradeový čaj. Přijde, čili fairtradeový věci jsou nejenom k jídlu, k pití, ale i jako... Ano, ano, a fairtradeová bavlna, z toho se vyrábí trička, spousta textilí, kabely. Paní místo starostka, teď velkým trendem jsou férové květiny, férové růže, které můžeme dostat v Kauflandu. A my jako škola právě plánujeme teď v souvislosti s propagací férové snídaně, že budeme zveřejňovat i na stránkách města, i na stránkách školy prostě konkrétně ty produkty, které tam jsou. Protože málo kdo ví, že Juice Fun je vlastně fairtradeový, nebo že v Lidlu máme spoustu dobrých čokolád fairtradeových a že v Kauflandu si koupíme fairtradeovou kávu, ale i mysli a tyčinky a tak dále. Je toho kolem nás spousta, jenom my to o tom nevíme. Když se posunula od Fairtradu dál, děkujeme Janě Rudelové ze Střední školy obchodní a služeb, panu ministru starostovi i dalším členům vedení města za komentář. Dalším bodem je schválení vzniku sociálního fondu mateřské školy. Prosím pana ministra starosty. Děkuju. Takže já jsem moc rád za to, že tenhle ten sociální fond, který bude spravovat příspěvková organizace mateřská škola Žernot Sázovou, vznikl a že ho rada podpořila. Co je smyslem, hned řeknu, smyslem je podpořit děti ve věku 3 až 5 let ze sociálně znevýhodněných rodin. V posledních asi 3 letech začínáme mít skutečně problém u těchto rodin a proto i tenhle ten fond vznikl. Týká se to hlavně podpory
úplatky za školní vzdělávání, která činí měsíčně 520 korun, my 50% chceme přispívat, to znamená někde kolem těch 260 korun by to bylo nákladem pro ty rodiny a my a nákladem pro nás byla by to polovina, čímž teda chceme nastavit i nějaké pravidla a podmínky, aby samozřejmě ta podpora byla jenom do vyřízení té hmotné, dávky hmotné nouze pro ty rodiny, to znamená, nebylo by to po celý rok, ale spolupracujeme i s tím, aby oni, ty rodiny, dosáhly na dávku hmotné nouze. Co zatíží, řeknu, kasu města úplně lidově, to znamená, do toho fondu chceme vložit částku 20 000 v tuhle chvíli, podle toho, že se nám každý rok, myslím školní rok, objeví kolem 3 až 5 dětí, tak si myslíme, že tahle ta částka je v tuhle chvíli dostatečná. Ten fond by měl začít fungovat od 1.5. letošního roku, zatím do 31.12. roku 2023. Takže jenom k těm kritériím, v těch kritériích se objevuje to, že dítě musí být s trvalým pobytem ve Žáře nad Sázavou, dítě s vícečlenné rodiny, pouze s jedním zákonným zástupcem, dítě se speciálně zdravotními potřebami a matkou samoživitelkou, dítě v rodině, kde se tragicky změnila rodinná situace a už opakovaná dítě matky samoživitelky. Takže to je k téhle záležitosti všechno. Jestli je nějaký dotaz, tak poprosím. Já bych se zeptala, ta částka těch 520 korun, tam je zahrnuto teda školné, včetně platby za stravné. A ještě kdo to bude posuzovat? To bude posuzovat sociální odbor, jestli ty děti na to mají nárok? Bude to pod správou mateřské školy, příspěvkové organizace, paní ředitelka. Pane starosto, týká se to pouze českých dětí nebo i případně dětí uprchlíků, čili je tam podmínka občanství rodičů, nebo je to jakoby pro všechny? V tuhle chvíli zatím řešíme naše děti a uvidíme, jaký bude vývoj této oblasti, protože máme z toho počtu, jak jsme říkali, ukrajinských obyvatel ve Žďáře, tak máme 8 dětí zatím v mateřské školce. A přibývají další a další uprchlíci z Ukrajiny, takže uvidíme, jaký bude vývoj. A oni samozřejmě mají dávky, dosáhnou na ně, jsou řádně registrovaní a podle toho se zařídíme. A tam je potřeba podat žádost, nebo je to automaticky posuzováno jakoby bez žádosti? Čili rodiče musí být aktivní a požádat, anebo to posuzuje jakoby úřad? Bude dohoda mezi rodiči a školou, mateřskou školou. Díky panu starostovi, posuneme se k velmi žádanému očekávanému tématu, a to je pak rehabilitace. Poprosím o vyjádření pana starostu a je to bod, který se týká i našeho dnešního hosta, ředitelky polikliniky, paní Eleny Kovníkové. Dobře. Co se týče žďářské rehabilitace, tak na úvod je potřeba říci a nezastírat, že žďárská rehabilitace, kromě toho, že vykazuje za poslední roky ztrátu, což bude komentovat paní ředitelka, tak není určitě ze strany veřejnosti vnímána stran kvality a reputace úplně pozitivně. Tohle vlastně byly impulzy, které vedly jak ředitelku, tak zřizovatele k tomu, aby jsme hledali provozovatele, který kvalitativně, především kvalitativně rehabilitaci posune. Vyzkoušeli jsme si to už konec konců na laboratoři. Já bych chtěl říct, že rehabilitace je především a je extrémně závislá na to, kdo tam pracuje. To znamená, je to práce s lidmi, je to vysoký podíl lidské odborné práce těch fyzioterapeutek, takže je velice zásadní, aby ta služba byla kvalitní, aby byla dostupná a aby přinášela těm klientům kýžený efekt. Takže proto ten kvalitativní aspekt té služby je v tomto případě naprosto zásadní.
My jsme stejně jako v minulosti úplně stejným způsobem, jak se vybíral provozovatel laboratoře, tak jsme propachtovávali rehabilitaci, čili to výběrové řízení probíhalo na kvalitu. Jenom velice krátce technicky, zákon o veřejných zakázkách vlastně umožňuje soutěžení buď na cenu, anebo soutěžení na ekonomickou výhodnost, kdy se hledá nejlepším, když to řeknu hodně zjednodušeně, nejlepší poměr cena výkon a vlastně definuje, za jakých podmínek a jakých parametrech také výběrové řízení musí probíhat. O tom, jak proběhne, tak to je potom dáno v tom vlastním záměru, v tom výběrovém řízení, ten vlastní postup, ta metodologie. Takže my jsme opět šli cestou bez perimetru. Rada města v pondělí teda schválila na základě doporučení výběrové komise jako pachtýře společnost Fyziocentrum Baťa. Je to společnost, která je součástí skupiny firem Fyzioterapie s úsměvem, což je velká skupina rehabilitačních firm, které provozují 6 zdravotnických zařízení. V nedávné době vlastně udělali akvizici dalších 2. Provozuje velké fyzioterapeutická zařízení v Praze a v Pardubicích. Pracuje tam několik rehabilitačních lékařů a desítky fyzioterapeutů. Co se komisi na té jejich nabídce líbilo a co je právě obrovským přínosem pro žďárskou veřejnost a pro lidi, kteří ty fyzioterapeutické služby potřebují, tak je, že více než 75% jejich fyzioterapeutů má nejvyšší kvalifikační úroveň K3, mají velice propracovaný, sofistikovaný systém interního a externího vzdělávání. Cílem je, aby ti fyzioterapeuti získali právě tu nejvyšší kvalifikační úroveň do 3 let od nástupu do společnosti. Mají velmi dobře propracovaný kariérní řád, vnitřní řád, motivační složky, tak aby skutečně ti fyzioterapeuti mohli poskytovat výborné služby klientů. Pravidelně si sledují i spokojenost pacientů, dělají si průběžné průzkumy, dokládali to na těch průzkumech, kdy ti klienti hodnotí ty jejich služby z maxima 5 bodů číslem nebo známkou 4,6, takže to určitě v tom dlouhodobém sledování je velice dobré číslo. Důležitý je také jako management té jejich práce. Oni se velice díky tomu propracovanému systému zaměřují na to, že skutečně ten fyzioterapeut maximum toho času pracuje s tím klientem, to znamená, není zatěžován nějakými administrativními úkony, které samozřejmě každá služba vyžaduje, ale to mají řešeno právě těmi interními systémy. Takže tohle to si myslím, že jsou ty základní aspekty, na co se můžou žďárští obyvatelé těšit. Co jsme určitě ocenili, tak je to, že ta společnost jako jistý benefit nabízí jednak službu skupinového cvičení. To je služba, která bude pro klienty, pacienty, veřejnost tak, aby navázali na tu vlastní proceduru a léčbu a udrželi si to dobré zdraví. Sami víte, že ekonomicky, co se nejvíce vždycky vyplácí, je prevence a i z různých výzkumů plyne, že pokud klienti na tu terapii naváží tím cvičením, tak je o 80% nižší pravděpodobnost, že se jim ty
problémy vrátí. Takže to je velice důležité. Určitě jsme ocenili to, že i díky tomu zase managementu práce, tak jsou schopni snížit o 50% různou tu potřebu papíru a energii, protože tiskárenských tonerů, takže tam ten aspekt ochrany životního prostředí, který tady jako červená se vyne celým volebním obdobím, kdy ten akcent na ochranu životního prostředí se snažíme zdůraznit v každém aktivitě, v každém projektu a v tomto případě nevýjima je. Takže to jsou asi základů fyziocentru Baťa, jinak řeknu, že to pachtovné má být ve výši 720 tisíc korun ročně, takže my se najednou z ztrát dostáváme do kladných čísel. Samozřejmě ty poradenské služby právní s tím spojené, tak také něco stály, to komentuje paní ředitelka, nicméně ve světle výše toho pachtovného také návratnost v uvozovkách této investice v podstatě půl rok, takže nebo pár, 7-8 měsíců, takže to si myslím, že je věc, která se vyplatí a hlavně, říkám, nejsme tak bohaté město, aby jsme si mohli dovolit kvalitu a zachování, dostupnost, rozšíření těch služeb a především zvýšení kvality je to, co ocení žďárský občan. To je to, proč to děláme. Takže za mě asi vše a dám prostor paní ředitelce. Mohu to něco dnes. Pan starosta zmínil již ztrátu hospodářství, která samozřejmě velice široce diskutována. Co teda pro nás největším problémem a neustále nás dohání, tak to je asi překotné navyšování platů, aniž bychom to mohli nějak ovlivnit, protože my jsme samozřejmě řízeni vládními nařízeními. A v podstatě, když porovnáme rok 2017 až rok 2022, tak tam došlo k navýšení platů o více než 60%. U některých pracovnic, které přešly díky nařízení vlády rovnou do vyšších platových příjmů, se dostáváme až téměř k 90%, což je teda číslo úplně neskutečné. Takže v číselném vyjádření rozpočtováno například rok 2016 proti roku 2022, to je rozdíl téměř 3 milionů. Když tomu připočítáme ještě nějaké ty fondy FKSP, tak samozřejmě jsme to, co máme přes 3 miliony korun. To je jenom jakoby ten nárůst těch nápadů. Vůči tomu samozřejmě, protože my máme především výnosy od pojišťoven, tak jsou i výkony, které jsou hrazeny, tak jsou dány úhradovou vyhláškou, která v podstatě se měnila někdy v roce, nevím přesně, 2013, 2014, od té doby se nenavyšovalo, takže jsme neměli žádnou kompenzaci v podstatě těch nařízených platů, které jsme museli dodržet. To je takový zásadní problém, kterým bojujeme. Nicméně samozřejmě jsme se snažili, abychom nějakým způsobem ty ztráty kompenzovali. Snažili jsme se hledat možnosti řešení. V roce 2018 nám bohužel odešly do důchodu dvě velice zkušené terapeutky, které samozřejmě tou svou zkušeností a tím vzděláním, jak zmiňoval pan starosta K3, přinášely poliklinice výnosy, o které jsme přišli. Takže to bylo v podstatě první rok, kdy jsme se do ztráty dostali i díky tomu, že jsme přišli od tyto fyzioterapeutky. A vzhledem k tomu, jaký je nedostatek těchto lidí na trhu práce, jsme je hledali dosti dlouhou dobu, kdy jsme je vlastně našli náhrozeně až někdy začátkem roku 2019 a samozřejmě jsme se museli zaměřit na vzdělávání těch fyzioterapeutů, abychom je dostali opět do těch tříd, kde by mohli vykazovat ty dobré výkony, které samozřejmě fyzioterapeutky, které nemají potřebná školení, vykazovat nemohou. Takže jsme se zaměřovali na vzdělání, abychom nějakým způsobem prostě posílili ten kolektiv a dali možnost
dalšího výběru služeb. Školili jsme zaměstnankyně, nabídli jsme i v podstatě služby pro samopláce, rozšířili jsme o masáže, o baňkování. To byly věci, které se nám velice začaly rozvíjet v roce 2020, ale bohužel ta fyzioterapie v roce 2020 kvůli koronaviru bylo vlastně oddělení, které bylo uzavřené úplně nejvíce ze všech oddělení. V podstatě jsme dělali jenom tu neodkladnou péči, nemohli jsme tady ty služby nabízet lidem, takže jsme v tom roce 2020 zase dostali do nejvyšší ztráty kolem půl milionu i vlivem této záležitosti. Nejenom prostě vlivem toho, že bychom nějakým způsobem nepracovali nebo se nerozvíjeli. Co bylo úplně nejzásadnějším rozhodnutím hned na počátku, které jsem teda diskutovala ještě s bývalým vedením, ne se současným, že jsme zastavili v podstatě projekt bazénu rehabilitačního, který měl být vzbudován. Tenkrát byly odhady, nevím úplně přesně, myslím si, že to bylo něco kolem 15 milionů korun. Pokud bychom dnes ten bazén provozovali, tak na ten provoz ročí by nám milion nestačil. Pohybovalo by to zřejmě jde kolem 2 milionů korun. Takže to byl výrazný zásah, který jsme řešili hned na úplném počátku a rozhodli jsme se jít formou, že nebudeme prostě realizovat bazén, ale zaměříme se na menší formu z rekonstrukci vodoléčby. Toto jsme se pustit museli, protože nikdo v podstatě se rehabilitací nezabýval posledních 15, možná 20 let, takže to zařízení, veškeré ty přístroje byly v téměř dezolátním stavu. Vana byla v takovém stavu, že jsme měli pocit, že bude pošlápnutá, během chvíli museli nějakým způsobem zareagovat tu rehabilitaci, dát aspoň nějakého trošku slušného stavu. Jsou to věci, které nás omezovaly hned na samém počátku. Podařilo se nám i se žďářskou firmou úplně pořídit nové vybavení asi za 300 tisíc, kdy tato firma zasponzorovala na magnetoterapii, voltůstu, kombinovanou terapii, protože to byly věci, které už prostě nám zastaraly. Je škoda, že se v minulosti do té rehabilitace v podstatě jakoby nic neinvestovala do žádné průběžné obnovy, že vlastně všechno zůstalo v tom zastaralém stavu a ona nyní, aby se uvedla ještě jako dál a posunula, by opravdu potřebovala ty investice, které nabízí ta společnost vlastně Fyziocentrum Baťa, že nějakým způsobem zrekonstruuje, upraví, že my potřebujeme více místností na to, aby se mohly ty fyzioterapeutky cvičit s těmi klienty, aby prováděli tyto úkony, abychom mohli zmenšit zbytečně třeba velký prostor pro tu elektroenergii. Jsem právě zapomněl říct, že jedna z dalších takových jako benefitů a odrazu toho kvalitativního posunu bude úprava pracovního prostředí tak, aby každý ten fyzioterapeut pracoval s tím klientem ve větším soukromí a nezdělal ambulanci s kolegy, což si myslím, že zase pro ty klienty je velice, velice zásadní věc a ty prostory budou vypadat stejně jako z hlediska layoutu a grafického pojetí, budou vypadat stejně jako v těch Pardubicích, Praze a na těch dalších místech, takže když si se podíváte na webové stránky nebo facebookové stránky Fyziocentra Baťa, tak uvidíte nadčasové, moderní, světlé, krásně stvárněné interiéry, tak jak si to zasluhuje takového zařízení, které pracuje s lidmi 21. století. A vidíte, že to, co říká paní ředitelka, že i přes tu snahu, která zde byla, tak to dědictví minulosti plus teda to překotné rapidní navyšování platů prostě nevedlo k tomu, že by se podařila ta rehabilitace s tím, že jsme malé zařízení, nemůžeme stejně jako u laboratoře řadu věcí dělat jako velké společnosti, tak prostě vedla k tomu, že ta ztráta se od toho roku 2018 prostě táhla. Myslím si, že vzhledem k těm platovým obrovským navýšením ta ztráta není zase tak vysoká, že jsme pro to udělali, co se dalo. A ještě bych chtěla, že teda velkým problémem té rehabilitace bylo, že jsme neměli žádný prostě softwarový systém. Já jsem tu rehabilitaci přebírala tím systémem, že fyzioterapeuty běhali
vlastně z bloky a zaznamenávali si, kdy klienti budou objednání, kdy nebudou objednání, nebo v tom přeletu s tím ztratili strašnou spoustu času, aby vyvážili terapii pro jednotlivého klienta. Takže jsme se zaměřili i na nějaké softwarové vybavení, začali jsme všechno tento systém nastavovat, ale prostě všechny tyhle ty věci zatím nejsou dostatečné, aby se to mohlo nějakým způsobem posunout dále. Potřeba bychom na to minimálně další 3 roky, abychom tu rehabilitaci mohli rozvinout, zainvestovat do ní a dostat ji dále. Proto jsme se rozhodli, že bude lepší přenechat zkušenému subjektu a zaměřili jsme se teda na výběr. Ten výběr, doplním pana starosty, tu teorii probíhal poměrně dlouho a probíhal dlouho z toho důvodu, že samozřejmě to není tak jednoduchý tento výběr. Já jsem sama předvybírala prvních 40 firem, které jsem oslovila, které by z mého pohledu připadaly v úvahu. To už jsem zařídila někdy v roce 2020, kdy jsem každou tuto firmu oslovila. Ty firmy se mi buď vyjádřily, že by měly zájem, nebo neměly. Takže nakonec se mi ozvalo 10 firem s projevením zájmu o to propachtování té rehabilitace a s těmito firmami už jsme potom pracovali nadále. Sestavili jsme vlastně tu výběrovku, vlastně to zadání a byly vlastně pozváni všech těch 10 subjektů na jednání v dubnu, kdy byli všichni osloveni, zároveň to bylo vyvěšeno na úřední desce města i na stránkách polikliniky a tyto subjekty vlastně byly seznámeny s tím, jak bude probíhat to výběrové řízení. Potom bylo s jednotlivými subjekty individuální setkání, kde oni se vyjadřovali k tomu výběrovému řízení a říkali nám k těm zadávacím podmínkám toho výběrového řízení a připomínkovali, pokud nějaký bod toho výběrového řízení pro ně byl nereálný, neschůdný, tak se stalo, že jsme vlastně z těch kritérií vyřadili kritérium pachtovné, kritérium podíl z tržeb, které vlastně všechny ty zúčastněné firmy určitým způsobem odmítaly a bylo to pro některé natolik svazující, že by se nám do toho výběrového řízení nepřihlásili. Takže toto kritérium na základě doporučení těch firm bylo vyřazeno. Ostatní kritéria v podstatě bez připomínek prošly, neměly k tomu ty firmy žádné připomínky. Avizovali, že zváží svou účast a nebo ne. Nakonec tedy bylo vyhlášeno výběrové řízení a to prostřednictvím profilu zadavatele. A teď přesně úplně nevím to datum, bylo to 16.6. pomocí profilu zadavatele, kdy vlastně nabídky se zadávaly do profilu dvěma kroky. Do prvního kroku to bylo nabídka odborné úrovně a do druhého cenová nabídka. Kdy jako první se otvírala odborná úroveň, aby komise nemohla být ovlivněná výší ceny a opravdu hodnotila to, co bylo nabízeno s těmi jednotlivými firmami. No já jenom doplním, aby to nezapadlo, nebo to bylo úplné ta informace, ty kritéria byly 4. Bylo to pachtovné, byla to odborná úroveň, byla to pokročilé řešení, což jsou ta dvojka, trojka právě o té kvalitě a potom se vlastně ještě hodnotí ten projektový manažer, člověk, který to má celé na starosti. Pan Mareš. Pořád tady mluvíme o výběrové komisi. Koho si typově představovat, že byl členem výběrové komise? Politici, zastupitelé, úředníci, odborníci? Čili neptám se spíš na jména, ale ptám se typově, koho si mám představovat jako člena komise, který vybíral. A potom původní myšlenka byla, že vlastně pacht laboratoře, tam se to město naučí pomocí nějakého workshopu a tak dále. A pak už to bude probírat nebo vybírat samo. Ve finále pak došlo k tomu, že pořád pokračovala ta poradenská firma i v případě pachtu rehabilitace. Čili proč se nedodržel ten původní postup a ta vize, že si to udělá město samostatně a bez spolupráce s touhletou konzultační firmou? Tak co se týče té odborné komise, tak tam za zřizovatele můžu personifikovat, jsem seděl já jako starosta, ale potom tam byli vyloženě lidé s odbornou erudicí, ať už to byla teda ředitelka, ať už to byla
vedoucí rehabilitace, ať už to byl externí lékař, ať už to byl, taky mohu říct, kolegyně Bělohlávka, která lékařkou je, byť samozřejmě má překryty do té reprezentace města. Zapomněl jsem. Jinak toho, ještě ten dotaz, co měl pan Mareš, skutečně ten původní model byl, že tak, jak jsme se mohli učit tu metodologii při pachtu laboratoře, tak skutečně interně naši lidé, dva kolegové na tom pachtu rehabilitace pracovali s tím, že původní model byl skutečně, aby ta konzultantská právní firma vlastně už nebylo tíha nebo těžiště té práce na ní, ale částečně se přineslo na naše kolegy, takže záměr nebyl úplně, že to si to udělá úřad in-house, ale že se ta práce rozloží, což se konec konců i tak dělo, ale i přesto, protože ten výběr se nakonec ukázal, že je poměrně komplikovaný, probíhalo tam vlastně dvakrát ta ověřovací fáze, tak se nám to prostě natáhlo a ty služby jsme potřebovali využít. Takže asi takhle, jestli paní ředitelka ještě to doplní. Ano, tak to skutečně probíhalo. Původní ten záměr byl, že opravdu to bude ve spolupráci se zaměstnanci města, ale opravdu bylo natolik složité, že jsme potřebovali podporu té firmy, zejména samozřejmě v těch hodnotících kritériích, aby jsme opravdu postupovali správně tou metodou, takže jsme přistoupili ještě jednou k tomu, že ta poradenská firma nám tu svou podporu vlastně při tom výběru. Ono, kdyby že tady nebyli dva kolegové ještě z úřadu při tom, tak ano, leželo celé ty ještě té zakázky na té konzultantské firmě, tak i tak by ještě víc se to bylo jaksi dražší, ale tím, že jsme měli možnost už do toho zapojit poměrně intenzivně městské zakázkáře, tak se ta práce a ty náklady rozložily. Pane starosto, ta metoda BVA je celosvětově používaná, ta spočívá v určitém bodování a pokud mám správné informace, tak na začátku byla vítězná firma zhruba 10-bodovým náskokem, pak docházelo k nějakému bodování, ubírání bodů a nakonec ta vítězná firma nebo nejlepší finanční nabídka prohrála o 1,5 bodu. Jde o ten moment bodování, čili jak se bodovalo to. Každý člen komise, včetně vás, řekl, kolik bodů sebrat a to se odebralo, nebo nějakým průměrem, nebo jak se prostě hodnotilo? Ten systém je nastaven tak, že on pracuje s verifikovatelnými údaji. Proto je tam ta ověřovací fáze, takže on poměrně jasně říká, že pokud ten uchazeč něco nedoloží, nebo něco neprokáže, nebo něco je v rozporu s tím, co slibuje a tvrdí, tak jasně ten systém říká, jak se ty body ubírají. Takže to není na nějaké jako své voli komise o tom, jak se kdo vyspí, ale vlastně vám ta metodologie jasně říká, co máte dělat v situaci, kdy něco není doloženo, kdy něco není prokázáno, nebo je to postaveno v uvozovkách na hliněných nohách a nemáte se čeho chytnout, je to poměrně třeba vágní nebo obecné tvrzení, nepodložené čísly. Já bych jenom chtěl říct, že ta metodologie, jak jsem říkal, zákon vám říká, můžete soutěžit na kvalitu, jakým způsobem to uděláte je na vás, ale dává jasné mantinely, kde se můžete pohybovat. Myslím si, že dokladem toho, že tahle metoda funguje, je řada zakázek, které už tímto přístupem proběhla a skutečně pacht rehabilitace ve Žďáře nad Sázavou je skutečně jako takovou minoritní zakázkou. Jo. Dneska tuto metodu a služeb využívá ředitelství silnic a dálnic, což jsou miliardové zakázky, využívá i ředitelství vodních cest v České republice, Státní fond dopravní infrastruktury, který je charakteristický tím, že má velice propracovaný přístup k výběru dodavatelů a velmi dobře umí ten zakázkový management. Jsou to Masarykova univerzita,
další univerzity v Brně, Hradci Králové, jsou to statutární města jako Chomutov, Brno a tak dále. Ta SŽDC, další obrovský miliardový zadavatel. Takže není to něco, že by žák byl pokusnou laboratoří, je to věc, která se prostě možná na malých městech není tak, řekněme, etablovaná, ale je to věc, nebo je to přístup, který, jak vidíte, podle těch referencí používají zadavatelé s obrovskými miliardovými rozpočty, zakázkách, kterých se účastní giganti, jako je Skanska, Eurovia, Metrostav a tak dále. A prostě funguje to. No. Takže já jako v tom nevidím nějaký, jak bych to nedémonizoval, tak jak teda někteří kolegové se na to dívají tak různě, tak skutečně jako snažíme se jako používat i přístupy, které se osvědčují jinde, a to, že na malé město dorazili se zpožděním, tak to je prostě realita života. Pane Frosto, můžete komentovat informaci, že snad na semináři zastupitelů ta firma nedokázala odpovědět nebo vysvětlit dotazy zastupitelů? To všechno je neveřejné, v neveřejném režimu, čili nejsou k tomu bližší informace? To je jako výklad nějakých jako pokoutních informací, výklad některých zastupitelů. Já si myslím, že ten seminář byl jasně strukturován, vysvětlila se jak teoretické základy té metody, tak vlastní případové studie. Já myslím, že třeba tady pan místostarosta byl velice spokojen, věci pochopil, paní místostarostka taky, a to, že někteří zastupitelé jako nechtěli rozumět nebo neuměli tomu porozumět, no tak jsme jenom lidi a každý máme své limity. Můžu jenom potvrdit slovo pana starosty za sebe. A jenom dotaz, paní radní Bělohlávková, paní poslankyně se vyjádřila na sociálních sítích, že je pro ní minimálně morálně sporná ta účast zastupitele a jednatelé té firmy pana Černého v tomhletom tendru. Vnímáte to podobně, že to je morálně sporné tím, že se účastnil zastupitel přímo jako jednatel firmy tohohle toho, nebo by zastupitelé se vůbec neměli účastnit takovýhle soutěží? No, já si myslím, že tohle je otázka na jakoby, jo, obecně otázka nějaké etiky. Já jako na jednu stranu říkám, pan zastupitel Černý se účastnil výběrového řízení jako transparentně, má na to svaté právo. Samozřejmě to, že je zastupitel města, tak to po právu může evokovat tyhle otázky a samozřejmě z hlediska, já nevím, přístupu k nějakým informacím nebo jakési snaze třeba intenzivněji komunikovat a přesvědčovat, tak tam může být teoreticky to jádro sporu. Takže já, jako, dejte se paní poslankyně, já jako nechci si brát nějaké vyjádření do úst, které patří. Můžeme se posunout pak pro rehabilitaci? Jo, já bych se teda, jestli bych se teda mohla zeptat, kdy konkrétně firma má vlastně převzít tu rehabilitaci, jestli se tam počítá i s nějakým uzávěrou provozu skrz nějakou tu modernizaci a opravy? Ne, nepočítáme vůbec uzávěrou provozu, my nyní musíme podepsat tu smlouvu samozřejmě. Ten postup bude následující, že samozřejmě zdravotnické zařízení, jeho provoz má určitá pravidla, že vše nezávisí čistě jenom na té firmě a na nás. Musí samozřejmě proběhnout přeregistrace na krajském úřadě a musí být samozřejmě podepsány nové smlouvy s pojišťovnami. Chtěli bychom to stihnout do 1. července, pokud tento termín se nám díky těmto úřadům, a ne díky tomu, že bychom to nějakým způsobem nestihli, ale samozřejmě všichni mají své lhůty a zasedají v nějakém časovém horizontu, tak nejzazší termín by byl 1.9. Kdy z rekonstrukcí se počítá v průběhu letních měsíců, kdy ten provoz i tak bývá omezený z důvodu dovolených,
Takže nepočítáme nějaké úplné zastavení provozu, samozřejmě nějaké omezení by tam bylo, ale ne tak, že by se ten provoz zastavil úplně. To ani není reálné, protože těch klientů a pacientů je hodně. I teď máme už nabitý prostě program, dá se být na 3 týdny dopředu zaobjednáno, takže nebylo by reálné úplně ten provoz přerušit. Jsme to vlastně s tím fyziocentrem Baťa už diskutovali dopředu, že by to šlo asi v nějakých etapách, aby prostě ten provoz se neomezil úplně celý a aby to co nejméně ovlivnilo. Ještě když jste změnila tu vytíženost, dá se říct, kolik pacientů vlastně tu rehabilitací projde a jakou máte spádovost, odkud sem vlastně všude pacienti jezdí? No, tak ta spádovost je poměrně široká, protože nám jezdí pacienti, dá se říct, do okolí až toho Hrálce a tímhle tím směrem té Chrudimy. Nové město méně, protože tam samozřejmě je v nemocnici velká fyzioterapie, tady ten Žďár. Tak jako ORPčko Žďár, ne? Ano, tam se jich prostě okolí toho Žďáru. A řádově, nemyslím to, kolik třeba ročně, měsíčně, dá se to říct, stovky, tisíce? Řádově, já jsem zvyklá to počítat v těch penězích, takže říkám řádově 8 milionů korun a tak nějakým způsobem, já nejsem si tolik ty pacienty, ale ty peníze přiznám se dobrovolně, že úplně přesně, jako nevím, nevím kolik. Paní Kovinková to pošle. Paní Kovinková to pošle, jo. Ještě jenom poslední dotaz, jestli byste mohli teda vyčíslit, kolik ty náklady na to výběrový řízení teda nakonec stály. Já už jsem se v tom trochu ztratila. Je to do dnešního dne 370 tisíc, ještě mi přijde jedna faktura, počítám, že může být asi tak zhruba 30 tisíc, nepočítala jsem přesně ty hodiny ještě vyčíslené, takže dejme tomu 400 tisíc korun plus minus nějaký drobná. Proti tomu teda paktu se musí 20, takže návrat po světka. No samozřejmě ty investice do toho. Pane starosto, a při těch starostech s metodou BVA ve Žďáru nad Sázavou použijete ji ještě někdy do budoucna, nebo je ještě někdy nějaká příležitost ji použít, nebo vzhledem k té době starostem a tomu, co se kolem toho dělo, už ta metoda nikdy nebude ve Žďáře? Já si myslím, že ty starosti měli všichni vedení. Já si myslím, že ten přístup se osvědčil. Ukazoval jsem to na těch referencích, že to je přístup, který je zcela běžný a umím si představit, že třeba právě stavebních zakázek nějakých menších samozřejmě, tak aby to už odpracovali naši lidé, kteří tu zkušenost teďka si myslím nabyli velice velkou a robustní, tak u nějakých menších stavebních zakázek si umím představit, že bychom si a teď ještě radní si vyžádali dodatečné informace, rozhodovalo se teď v pondělí, předtím bylo o tom jednání, radní chtěli další informace. Jaké další informace potřebovali pro to rozhodnutí, které dostali teďka v pondělí a jako které informace neměli od počátku? No, já paní místostarostka doplní, ale jenom ono, ty materiály byly poměrně robustní, těch informací byla spousta, takže jednak, aby si vzali více času na studování, přece jen rozhodujete o zásadní službě, která ovlivňuje životy lidí a rozhodujete o ní na 10 let, takže to rozhodnutí bylo velice zodpovědné, nikdo nechtěl nic ocenit a skutečně děláme rozhodnutí, které se týká zdraví pacientů, takže to byl důvod a paní místostarostka, jestli chtěla doplnit. Já vám doplním to, že radní nebyli účastní výběrového řízení vlastně jako takového a to výběrové řízení trvalo dlouho a jak už tady bylo řečeno, opakovalo se a radní chtěli informace o tom výběrovém řízení. Myslím si, že jsme je všechny dostali, že se každý rozhodl potom právě proto, aby rehabilitace fungovala a byla tady pro zdraví našich spoluobčanů. Ještě tady vstoupím, myslím, že máte dotazy, vstoupím s dotazem Jiřího Barty z Mladé fronty. Nemáte po kauze pacht rehabilitace obavu, že se rozpadne před volbami radniční koalice, když výběr firmy otevřeně kritizuje koaliční zastupitel a zároveň zástupce neúspěšné firmy Radečení? No, nemám křišťálovou kouli, takže já, jako, to záleží na koaličních partnerech z ODS, jestli se jako cítí nějak jako dotčení tím, že jsme se snažili vybrat, nebo že byl vybrán teda dodavatel, který jako těch parametrech kvality prostě byl lepší. Tak, jako, bohužel stalo se z toho politikum, je to tak, ale říkám, to výběrové řízení
bylo na kvalitu a ten ultimátní cíl byl zajistit lidem kvalitní rehabilitační služby. Ať to bude dělat v úvozovkách potom nebo pálo. A pan zastupitel Černý avizoval, že se obrátí na antimonopolní úřad v žádosti o nějaký přezkum, nebo tuhle tu odstoupil od toho, nebo trvá tahle ta varianta, snad tam padalo i... Jasně, a neříkal vám, jestli skutečně to podá, nebo neustoupil od toho, nemáte nějaké bližší informace? Díky za vyjádření k paktu rehabilitace. Dalším bodem jsou výsledky konkurzního řízení na ředitele mateřské školy, pan místostarosta, prosím. Děkuji. Já s dovolením si vás pokusím seznámit. Dovolím si vás seznámit s výsledkem konkurzního řízení na obsazení pracovního místa ředitelky mateřské školy Žďár nad Sázavou. Takže ve shodě s ustanoveními jak zákona o obcích, tak i školského zákona bylo toto výběrové řízení vyhlášeno 28.2.2022 do stanovené uzávěrky, do termínu stanovené uzávěrky. 29. března se přihlásila jedna uchazečka, a to současná ředitelka mateřské školy, paní magistra Iveta Husáková. Vlastní konkurzní řízení proběhlo 20. dubna 2022 a konkurzní komise všemi hlasy 7 členů vybrala a potvrdila paní magistru Ivetu Klusákovou jako vhodnou uchazečku pro výkon této funkce ředitelky mateřské školy Žďár nad Sázavou příspěvkové organizace. Takže paní magistra Iveta Klusáková nastoupí na nepřerušené toto pracovní místo vedoucí ředitelky s platností od 1.8.2022 na dobu neurčitou. Takže to je k této informaci vše. Díky panu místostarostovi. Dalším bodem, zkusíme to vzít vzhledem k času zrychleně. Vyhlášení výběrového řízení na dodavatele stavby místní komunikace, pan starosta. Tak jedná se o vyhlášení zadávacího řízení na propojku ulic Brněnská a Jelská. Je to vlastně závazek města někdy z roku 2017, možná dříve, že tuto propojku kolem nákupního parku zbudujeme. Její součástí budou i stezka nebo smíšená stezka, společná komunikace pro chodce a cyklisty, zastávka MHD, samozřejmě zelení, veřejné osvětlení a tak dále. Jedná se o zakázku poměrně zásadní, jak z hlediska významu dopravního, tak i z hlediska finančního, takže my předpokládáme hodnotu zakázky někde kolem 50,5 milionů, 50 milionů 600 tisíc bez DPH. Stavba by měla být zahájena, předpokládáme, ve třetím kvartálu roku nebo na přelomu třetího, čtvrtého kvartálu, s tím, že financování je letos zajištěno rozpočtově 1 milionů na dofinancování přípravy akce, dále úvěrem 30 milionů od Národní rozvojové banky, což je právě banka, která tyto infrastrukturní projekty velice přívětivými úrokovými sazbami umožňuje úvěrovat, a potom na základě rozpočtového opatření navyšující investici o předpokládané letošní výdaje. Je to stavba důležitá, jak jsem řekl, dopravně městu pomůže, zase dojde k nějakému rozmělnění dopravy. Součástí je kruhový objezd, nebo kruhová křižovatka u stanice hasičů na Jamské ulici. Doplním, že budeme předpokládat, že by stavba měla být hotová do 14 měsíců od převzetí
staveniště a jak jsem řekl, zahájení realizace stavby někdy, řekněme, přelom 3. a 4. kvartálu. Takže tolik telegraficky. Stavba to je drahá i mimo jiné, protože tam je velká, dochází k velkým rozsáhlým přeložkám sítí, ať už je to středotlak plynovodů, telefonní přeložky, kanalizační přeložky, přeložky dešťové kanalizace, splaškové vodovodů, takže to je věc, která, nebo aspekt té stavby, která vede samozřejmě k tomu vyššímu nebo relativně vysokému rozpočtu v kombinaci s tím stavebním hladomorem, kdy prostě ceny letí vzhůru. Díky panu starostovi, protože asi nejsou. Dalším bodem měla být, nebo dávali jsme to na program tiskové konference s mluvou o provozování čističky odpadních vod, ale vynechali bychom to, budeme prezentovat příště, protože musí projít ještě zastupitelstvem. Tak se posuneme k bodu kontejnery na tříděný odpad pro všechny příspěvkové organizace. Poprosím paní místostarostku. Takže v rámci toho, že město dělá nad Sázavou, padá důraz na životní prostředí, už tady bylo řečeno panem starostou, tak pokračujeme v další vlastně v tom kontextu ze strategií odpadů a implementačním plánem, že a pobídkami pro občany města Žďáru nad Sázavou, tak jsme, aby se zapojili co nejvíce do tříděného sběru, tak jsme v minulém týdnu 7 příspěvkovým organizacím vydali 250 boxů do interiéru podle jejich požadavků, jak kdo chtěl, na papír, plasty, sklo barevné, sklo normální a kovy. Potom vám řeknu, kolik kdo si vzal tady těch boxů. Boxy jsme získali zadarmo od Ekokomu a vlastně všem příspěvkovým organizacím jsme dali možnost, aby si řekli, kolik jich budou chtít. Mám tady tabulku, když taky se vám o tom, jestli jich budete chtít, ale nejvíc si požádal Aktiv, který vlastně chtěl 20 boxů na papír, 20 na plasty, 20 na sklo a 20 na kovy, celkem 80 boxů. Potom jsem velmi šťastná, že si požádala i mateřská škola, což paní ředitelka Růže, ta stávající, která vyhrála výběrové řízení, takže klade velký důraz na ekologii, takže ta si požádala celkem o 61 boxů, kdy na papír 29, plasty 22, sklo a kovy po 5. A potom si požádala 4. základní škola i kultura, sporty, knihovna. Takže jsme velmi rádi a i poliklinika. Takže jsme velmi rádi, že vlastně ty paní ředitelka se mě hezky přihlásila. Ty poliklinika vlastně taky si vzala na papír i na plasty. Že tyto boxy budou k dispozici ve vnitřních prostorách, takže lidé nemusí chodit do míst venkovních, ale můžou si v našich všech příspěvkovkách i samozřejmě na městském úřadě odpady jednotlivě třídit podle těchto kategorií. Děkuji. Případného nafocení buď dodáme, máme nějakou fotku, nebo jsou by tady na úřadě, kdybyste se někdo chtěli, tak od vás navedeme, kde. Ten nákup 250 boxů znamená, že doteďka se v těch organizacích netřídilo a odteď se začalo třídit. Proto se ptám, nebo respektive předtím se třídilo, ale museli to nosit ven, jakoby... Měli jiné nádoby a měli to v jiných vlastně nezhledných boxech a tyto boxy jsou, to vypadá takhle, ty boxy, je to vlastně snadno, se to skládá, je to z recyklovaných materiálů a Ekokom vlastně to těm dobrým zákazníkům na požádání dává, jsou to boxy zdarma, které my potom jsme rozdělili do těch organizací. A paní místostarostko, v průběhu jara by měli nastoupit kontroloři třídění odpadu, nebo já přesně jak tu funkci říkat, kdo to bude, kolik jich bude, kdy zahájí svoji činnost a jak se bude kontrolovat to třídění odpadu ve Žďáru nad Sázavou? No to nejsou úplně kontroloři třídění odpadu, dobře, tak... ale jsou to vlastně, měl by to být jeden pracovník a měl by to být pracovník, který bude naplňovat vlastně tu strategii odpadu, včetně implementačního plánu. A součástí toho bude vlastně i ne kontrola, ale spíš pobídky pro ty firmy, aby třídili a aby se zapojovali zákonným způsobem do odstraňování odpadu. Protože se nám stává, že firmy, které nemají sami uzavřenou smlouvu s odpadářskou firmou, tak využívají náš systém bez toho, že by měli jakoukoliv smlouvu. Takže spíš jde o to, aby
jsme navedli, jakým způsobem správně to je. A kdy zhruba nastoupí ten nový pracovník? To vám nemůžu říct, to je personální věc, kterou má na starosti paní tajemnice. Takže ještě nebyl vybrán? Nebyl vyhlášen ani výběrové řízení. Jasně. Jestli k tomuhle tématu už nejsou dotazy tady, tak já bych se ještě s dovolením vrátila. Jiří Barta z Moravníky má ještě dotaz k propojce, to bude asi na pana starostu. V dřívějších plánech města figurovalo u propojky Brněnská, Jamská ještě pokračování na Novou městskou. Změnilo se to vybudování silnice v nové průmyslové zóně, nebo se s pokračováním propojky i nadále počítá? No, je pravda, že v nějakých studiích a územním plánu tuším, že tam ta propojka je, ale myslím si, že jak s ohledem na majetkoprávní poměry v území, tak na to, že skutečně vznikla ta propojka přes průmyslovou zónu, tak bych řekl, že tenhle ten záměr je zatím jako zmrazen u ledu a nepracuje se s ním v tuto chvíli. Díky za odpověď. Posuneme se k dalšímu bodu, a to je výročí 300 let od vysvěcení poutního kostela svatého Jana Nepomuckého na Zeleném hoře, ale prosím paní místostarostku. Takže my jsme vás už o této slavnosti informovali, chtěli jsme vám podat další informace, a to zejména tu, že byl spuštěn web Santiny 300, najdete si to. Ten web vypadá asi, já vám to takhle ukážu přítomným, ale podívejte se na to potom sami. A na tom webu vlastně Santiny 300 jsou všechny akce, které jsou 300 let, jak už bylo řečeno, vysvěcení kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře. Vlastně i tam hlavní program jsou tam uvedeny, je tam popsán vlastně to, jakým způsobem byla zelenka postavena. A jsou tam hlavní program a jsou tam doprovodné programy, to znamená, když byste cokoliv chtěli si najít, tak ten program hlavní začíná roky v baroku, pokračuje cesta do Kilkeny a tak dále, 300 let svatojánské hvězdy. My jsme vám dalším informacím chtěli říct, protože to bylo i v radě města to, že v rámci vlastně těch oslav budeme realizovat projekt roky v baroku na slavnosti Jeřabin, kdy jsme získali dotaci z fondu malých projektů. Je to dotace ve výši téměř 19 000 euro. Cílem projektu je na základě významného výročí vlastně této unikátní barokní památky ukázat obyčejný život barokního člověka, a to jak v českém, tak v rakouském prostoru. Víme, že vlastně historie těchto dvou národů je propojená, že vlastně byly i součástí jednoho soustátí Rakouska-Uherska. Barokní člověk v prostoru Českomoravské Vysočiny sdílel podobné osudy jako obyvatelé Horního a Dolního Rakouska, a tak ty historické paralely osudu obyvatelstva obou zemí se projeví vlastně na základě spolupráce s rakouskou stranou při přípravě této výstavy. Myslíme si, že tady ty roky v baroku bude velmi dobrá výstava, že tam ukáže vlastně, jak ten barokní člověk žil. V rámci těch oslav máme dále připravenou novou knihu Santiniho hvězda od pánů Milana Šustra a Stanislava Mikulého, která ještě není k dispozici a bude uvolněna pro veřejnost. Po slavnostním zahájení oslav počítáme po vlastně svatojanské pouti, která probíhá v rámci oslav, také bude daleko významnější památkou církevní, než byla doposud. Pout je 14. a 15. května letošního. Já bych tady si dovolila ještě možná drobně doplnit, dělat tady kulturní propagaci, kterou tady kolegové běží cyklus přednášek historika profesora Jaroslava Čechury Barako všedního dne. Je těch přednášek tuším 6, jednu už máme, jedna už proběhla, další jsou před námi, nebudu vám je tady vyjmenovávat, ale jsou tam zajímavá témata jako mýty čarodějnických procesů nebo asi highlight přednášek sex v době Temna. A je to všechno na těch stránkách, na tom Santiny 300, je to tam prostě třeba, já nevím, neděle 25. září, ty přednášky jsou tam všechny uvedeny. Součást toho webu, a ještě bych si dovolila tady avizovat, určitě budete ještě pozváni nějakou mailovou cestou 5. května v 10 hodin na Zámecké prelatoře bude tisková konference právě tady k tomu tématu 300 let výročí, bude tam
mluvit za církev pan Vladimír Záleský, tady pan starosta Martin Mrkos, doktor Kinský, majitel zámku, a pan Růžička za spolek putování za Santinem. Tak to je jenom takové avízo dopředu. Pan Mareš? Prosím vás pěkně, 15 kytiček, děti si sami osáví a vytvoří v nich pěticípou hvězdu o průměru asi 5 metrů, symboliku Zelené hory. Kde to bude vysázeno? No, to je to, co už o čem mluvil pan starosta na začátku, to je všechno v běhu, ještě nevíme, kde to bude, ale bude to někde u té Zelené hory, jako samozřejmě. Ale jako to je v běhu, to jako nevíme přesné informace, ale určitě je dodáme, až když budeme vědět, to je všechno v běhu. Vysazení slavnostního památečního buku o průměru kmínku 20 až 25 cm. To už o tom pan starosta taky jsem právě hovořil, jedna nadací vlastně oslovuje municipality s tím, že mají vlastně sazeničky ze stromů, z památných stromů, a nabízejí je obcím k výsadbě. Takže my bychom rádi vysadili takto půk, ale to přesné místo v okolí Zelené hory nebo další místa, tak ty kolegové prověřují, protože uvažují, máte sítě, musí to dávat smysl nějak krajinářsky, musí ty stromy fungovat v koexistenci jiných nějakých biologických společenstev. Takže jakmile budeme vědět, tak ten záměr, pokud k němu skutečně dospějeme, k jeho realizaci, tak tady bude jako oficiální bod představen. Kdo vytvoří dvě umělecká díla, která budou plout na pontoně na Brámském rybníce? To právě je v rámci také spolupráce Interregu, kdy tam bude vlastně naše česká strana a rakouská strana. Bude to vlastně Čech bude Václav Kyselka, Rakušan bude Petr Berger, dřevo a kov, a budou se vznášet na těch pontonech. Je to na těch stránkách taky, bude to vlastně probíhat od 28. srpna do 23. září a bude to taky v rámci tady těch vlastně toho Interregu. Tak, děkujeme. To bylo ke 300 letům vysvěcení původního kostela na Zelené hoře, a dalším bodem programu je vyhodnocení dotačního programu dotace pro poskytovatele sociálních služeb. Poprosím pana místostarostu. Děkuji. V tomto případě samozřejmě toho vyhlášení dotačního programu, i když rada posunula tenhle materiál do schválení zastupitelstva na příští týden, 5. května, tak neprozradím ještě všechno, což je logické, ale když jsem to do programu zařadil, tak přece jenom něco řeknu. V tomto programu dotačním je připravená ze strany města částka 2 miliony korun. Můžu prozradit i to, že se přihlásilo v tom časovém rozmezí před do uzávěrky 8 žadatelů. Přerozdělení, kteří jsou, kde bude 14 poskytovatelů sociálních služeb, a ti žadatelé mají připravené projekty ve výši 60 289 907 korun. Takže to je všechno jako krátká informace pro vás, kterou v tuhle chvíli mohu sdělit. Zbytek řeknu na příštím setkání s vámi. A další bod pro pana místostarostu opět je tak síť Maxi. Dovolíte dotaz, prosím, pěkně? Pardon, já bych chtěl položit dotaz, čili pane místostarosto, je v tom programu někdo nový, kdo podává žádost jakoby poprvé, nebo jsou to ti, kteří dělají sociální služby plus minus každý rok a žádají plus minus každý rok o to stejné? Mohu říct, že to jsou titíž. Titíž, čili ti, co pokračují, řekněme, ve stávajících službách, není tam jakoby nový zájemce. Děkuji. No, takže já navážu dál na taxík nocí. Víte, že už jsem vás s tím i seznamoval. Myslím si, že na minulé nebo předminulé tiskové konferenci. Takže jsem rád, že se tahle ta záležitost podařila. Je to rozšíření služeb taxíku Maxíku pro cesty těm, kterým poskytujeme těchto ty služby, do Nového Města na Moravě, do nemocnice. Ten plán toho rozšíření
se skládá z toho, že dvakrát v týdnu bychom potřebné odváželi pravděpodobně pondělí a středa. A ta cesta bude stát 130 korun. Jenom pro vaše srovnání, komerční taxi na tuhle cestu stojí 260 korun. Takže když jsme stanovili a domluvili jsme se o této ceně, tak jsme si ověřovali i ty nabídky právě těch komerčních taxi služeb. Jinak platí všechno tak, jak je ustanoveno pro ty potřebné. To znamená osoby starší, seniory 65 let s průkazem ZTP, po případě ZTP lomeno P. Ta cesta bude vždycky ráno tam, 7 hodin a potom kolem 12 hodin nebo v 1 hodinu zpátky. Všechny ty informace konkrétní budou na stránkách sociálních služeb města. Děkuji. Díky panu starostovi. Předposledním bodem je pouť 2022. Poprosím paní místostarostku. Tak můžeme informovat o tom, že jsme velmi šťastní, že pouť bude v celém rozsahu. Vlastně datum pouti 14. a 15. oficiálně světské části, pozor, jo, světské části, ale budou určitě najít už od 9. března. Počítáme s tím, že tady bude stejný počet atrakcí, jako bývalo v minulém roce. Spíš vám to říkáme proto, protože pouť omezí vlastně i tu žďářskou výpravu, kdy vlastně v době tradiční žďářské pouti už budou mít pravděpodobně uzavírku nebo částečnou uzavírku, že nikdy nebude úplná ulice Bezručova k mostu a potom Santeryho. Nejde, budou práce pokračovat, je to akce a ředitelství silnic a dálnic. Řidiče automobilů chceme upozornit na to, že bude vlastně uzavřeno zároveň Sázavská, parkoviště na Libušině budou zase vyklizena. Budeme to v případě dobrého počasí, pokud to půjde, tak zase bude náhradní parkoviště na tzv. Hrabech a budeme se snažit, aby ty parkovací místa byla šířena i do ostatních ulic. To asi tak je za mě všechno, nechám to spíš na dotazech. Paní místostarostko, vždycky platilo, že žďárská pouť je druhá největší v republice. Letos podle toho rozsahu a toho zájmu vypadá, že to bude stejné minimálně. Ano, bude to stejný počet atrakcí, teď vám je přesně neřeknu, když tak, až budeme mít uzavřené smlouvy, tak vám je můžeme říct, nevím, jestli jsou všechny uzavřené, ale bude to úplně tak stejné rozsahu, jako to bylo před covidem, to znamená, že žďárská pouť bude opět druhá největší v republice. No, to bude hezký. Budou tam novinky, atrakce, oni budou tam to obrovské kole, jestli si vzpomínáte, jestli jste byla na žďárské pouti před covidem, tak tam bylo to obrovské kole, oni přivezou ještě nějakou další atrakci, bude to taky velká novinka, bude to nějaká bláznivina točivá. Nemenuje se to Už se na to těším. Nemenuje se to Ruský kolo. Ne, se to Ruský. Že už se to nemenuje. Ale bude tam nějaká fakt veliká ještě bláznivina vedle tady toho kola, bude to nějaký něco na pestr dohromady zdrávou. Bude se to prostě točit do všech zpráv. Čili na tyhle ty atrakce vyloženě těšíte se a osobně budete. I tam chodíte. Já tam všude chodím. Už leto se těším na tu vystřelovací koule. To je moje. Paní místostarostka v tomhle jako úžasné. Je blbě i z malých houpací lodiček. Zorganizuje pouť, užije si pouť, prostě ideální. No a já jsem asi po mamce, protože moje mamka v 65. šla na kladivo, že jo, a takový to obrovský je pouť. Takže vidíte, že pouť je v dobrých rukách. Vyloženě, paní starostka. Vyloženě. Já se ještě doplním k tomu taxíku Maxíku. Já jsem si myslel, že se mě zeptáte, nikdo se nezeptal, od kdy vlastně tahle ta služba navýšená začne fungovat s tím odvozem potřebných do nemocnice na Hlavním městě na Moravě, takže bude to od května. Od pondělka. No, asi od pondělka, protože prvního je v neděli. A úplně poslední bod si dovolím přivlastnit, to je takový jenom přehled kulturních akcí. Říkala jsem to už minule 30. dubna.
vás všichni, případně vaše čtenáře a diváky, zveme na žďárskou Filipo Jakubskou noc od 18 na tzv. Bývalých hradech. Speciálně? Ne, od 16 jsou ty dětské hry, já se omlouvám, takže tak tam jdu. Dobře, mám tady jiné podklady, tak podle starostky budeme brát od 16. Areál na sídlišti Libušín, je tam připraven bohatý program soutěže, ohňová show a podobné věci. A další věc, startují nám 30. dubna farmářské trhy, ideální je spojit na farmářských trzích, zakoupit špekáček na Filipovské noci hned opést za čerstva. Máme připravených 7 farmářských trhů, první startuje toho 30. dubna, budou probíhat v podobném rozsahu, jako probíhaly vždycky, moc se těšíme. Za mě vše, jestli máte nějaké ještě dotazy, případně od různé. Ještě tu kulturu doplním o to, že vlastně na žďárské radnici probíhají ty, jak jsem vám to říkala, ty sochy Miloše Vlčka a Patrika Vlčka. Je to vlastně sochař, který zpívá, hraje a zároveň dělá tady ty krásné věci ze dřeva, takže je to prodejní místo. Dobře, z naší strany vše, pan Mareš. Budu různé, prosím pěkně, modulární pantrek Žďár nad Sázavou, jaké tam jsou nejbližší plány města? Tak pantrek by měl být součástí území, kde je dneska ten street park, který se postupně bude rozšiřovat podle té studie architekta Grima. Nejbližší krok je teda rozšířit to území a snad i letos by mohl, uvidíme, jak z hlediska kapacit to dopadne, být rozšířen o pantrek, ten by se nacházel v tom cípu, když jdete vlastně tím po té nové stezce, po té lávce na Klafár, tak vlastně na rohu pod mostem, kde se kříží cyklostezka s tím chodníkem. A závisí to také na tom, zda získáme dotaci z kraje, kde je pro... Nezískáte, včera to zamítli. Včera to zamítli, už to víte. No vidíte, když to včera zamítli, tak dneska to vím, to je logicky. Jako. Je potřeba informovat čtenáře, proto se na to ptám. Rada kraje. No, takže tímhle se to určitě jako komplikuje, protože finančně ta věc tak není úplně nejlevnější, takže na základě téhle informace vám jako neumím. Proto se na ně ptám. Každopádně se ten pantrek společně s rozšířením toho areálu o nějaký další ty skateboardové vany, bazény a tak dále, teďka projektuje a financování teda se bude řešit potom podle projektu a realizace, respektive rozpočet na rok 2023 a realizace 2023. Ale zase dostanete peníze na opravu mezinárodní cyklostezky Eurovelo 4 na katastru Žďáru nad Sázavou, co se bude opravovat za tyhle ty peníze? No, my víme, že Eurovelo vlastně je ta trasa, která vede Žďárem nad Sázavou. Já jsem na skládku mapu, určitě to všichni znáte, ale je to vlastně kolem vlastně tady Rybníka přes okolo Purkyňky, poté stezce a vede dál kolem Zelené hory. Určitě v případě, že jsme získali tu dotaci, tak budeme na tu stezku celou opravovat, jako opravujeme všechny cyklostezky, se tady snažíme. Čili jakoby povrch. Rozvoj cyklodopravy ve Žďáře je obrovský, já si myslím, že se snažíme napojit všechny ty stezky a opravy té Eurovelo samozřejmě víme. Víte to určitě vy, že je to 903 km dlouhá trasa, která vede vlastně, vede v Česku, vede od Chebu až někde, já nevím, tady se na to dívám, u nás vede přes tu Českomoravskou vrchovinu Žďár, vede to do Nového Města, Bystřice, nad Perštejnem a tak dále. A my samozřejmě tím, že ona vede naším městem, tak o ní musíme pečovat a pokud jsme na ní získali dotaci, tak úplně celý bude. Mm-hmm. Další dotaz. Kraj Vysočina upravil běžný rozpočet z toho důvodu, že nejsou k dispozici peníze, které byly ve Sberbance. Žďár nad Sázavou má asi 50 milionů zablokovaných ve Sberbance. Znamená to pro vás, že budete muset nějak upravovat městský rozpočet z toho důvodu, že zmrzly peníze ve zkrachovalé bance? Z tohohle důvodu určitě ne. To byly teda rezervní peníze, uspořené peníze. Samozřejmě je to nepříjemné, ale naštěstí
to nebyly provozní peníze, tak jako to bylo v případě kraje Vysočina nebo měst, které ty peníze měly zapojeny do investičních akcí pro rok 2022. Takže roku 2022 se rozhodně tahle situace netýká. Spíš jsme jako uvažovali, že pokud by třeba ta likvidace banky probíhala nějak hodně dlouho, bavíme se o třeba 3 až 5 letech, tak právě v nějakém střednědobém horizontu by ty peníze mohly na investice chybět, ale myslíme si, že rok 2022, nebudu hovořit o roku 2023, protože ten rozpočet se bude teprve formovat, ale pro letošek nikoliv. A potom stěhování zahrádek Lučiny v té nové lokalitě, údajně se tam všechny zahrádky nevejdou, já teda nejsem místní, jako byl se tam někdo z vedení města dívat a jde teda ty zahrádky přestěhovat jakoby všechny, anebo je tam ten prostor, řekněme, několikanásobně menší? Podívejte, ten záměr, to jako není záležitost jednoho, dvou let, to je spíš střední až dlouhodobý horizont, někdy 5 a více let. Už dneska tam ty zahrádky, byť to na mapě vypadá jako rozsáhlé území, tak oni to území všechno využíváno není. Navíc od roku 2016 je v územním plánu tohle území definováno jako veřejná zeleň, takže ani ty zahrádky v tomto kontextu nejsou už asi teda 6 let vlastně tím cílovým záměrem. Ono těch zahrádkářů dneska už prostě v té lokalitě není tolik a samozřejmě budeme se s ohledem na vývoj v čase snažit uspokojit ti, kteří tam zůstávají nebo budou mít zájem zahradničení pokračovat. Ať už je to teda na té Novoměstské ulici, anebo případně v tom areálu zahrádek bývalé první základní školy. Tak děkujeme, dotazy asi už jsme vyčerpali. Ještě měla jsem pravdu, kulturní program začíná v 18, ale předtím jsou tam hry pro děti, takže kdo má malé děti, tak tam a kulturní program, který bude v 18. Ještě jeden dotaz, budete se ucházet o pozice v čele vašich kandidátek pro místní volby, jako čili pozice jedniček jako pro komunální volby? My dneska máme místní sněm, takže po místním sněmu vám to můžu říct. A jste připravená kandidovat? Budu kandidovat, ale místní sněm musí schválit kandidátku, kterou my dneska budeme. A ještě vám ta otázka měla spát, tak abych vám odpověděl, já se ucházet budu. Skvěle. A pan Dvořák? Když mi to zdraví dovolí, tak taky, ale rozhodnuto samozřejmě ještě není, protože o tomhle to zase musí v rámci té partaje lidovecké rozhodnout samozřejmě výroční česká schůze, která posvětí vlastně tu kandidátku, která teď se v tuhle chvíli sestavuje, pracujeme na ní, to znamená, není ještě vše dokončeno a pak teprve se bavíme i o tom, kdo zaujme ty černý místa. Jasně, ale jedna věc je ucházet se, druhá věc je být zvolen, ale vždycky to začíná ucházím se. Ucházím se, ano. Ano, já se taky ucházím a dneska bude mít místní sněm. Jako se třeba člověk uchází o ruku někoho. Já bych zmínila ucházení na odcházení. Že jste se všichni zúčastnili. Díky vám všem, že jste s námi zvládli ten bohatý široký program. A děkuji vám za účast, za pozornost. Děkuji za hezký den. Záznam.